hnutí. Já bych chtěl ještě jednou jménem České sociální demokracie uvítat fakt, že senátoři zamítli vládní návrh na takzvané narovnání s církvemi. Stejně tak je pro naši zemi důležité, že Senát odmítl vládní zdražovací balíček, který zavádí plošné zvyšování DPH, a stejně tak je velmi významné i to další rozhodnutí Senátu, které mediálně poněkud zapadlo, fakt, že Senát odmítl zákon, který dále zpřesňuje podmínky pro fungování takzvaného druhého pilíře v rámci důchodové reformy v příštím roce. Všechna tato tři rozhodnutí Senátu pokládá sociální demokracie za klíčová a je zřejmé, že zápas o tom, jestli tyto návrhy projdou nebo ne, se nyní přenáší do poslanecké sněmovny. Chci jasně konstatovat za poslance sociální demokracie, že sociální demokraté budou i na půdě poslanecké sněmovny hlasovat jak proti církevním restitucím, tak proti vládnímu zdražovacímu balíčku, tak i proti zákonům, které mají zajistit vznik takzvaného druhého pilíře v rámci důchodové reformy. Nyní jsme ve fázi sčítání hlasů na půdě poslanecké sněmovny. Věřím tomu, že premiér Nečas teď nezažívá jednoduché časy, a je otázka, jestli se mu podaří získat pro tyto vládní návrhy 101 hlasů, které potřebuje pro přehlasování veta Senátu. Ale i kdyby se to u církevních restitucí povedlo, tak to podle mého názoru neznamená překonání hlubokého rozdělení společnosti, ke kterému v rámci projednávání tohoto návrhu došlo. Je evidentní, že církevní restituce v naší společnosti naráží nejenom na odpor sociální demokracie, ale i na odpor významné části veřejnosti. A my se domníváme, že to je i většina veřejnosti. Vláda tímto svým návrhem, tím, že netrvala na konsenzu politických stran, tím, že nebyla schopna zajistit tomuto návrhu širší podporu, tak společnost ve skutečnosti rozdělila. A i když tento návrh hypoteticky projde většinou 101 hlasů, tak je to většina velmi těsná a v žádném případě neznamená, že by tento problém zmizel z veřejné debaty. A podle mého názoru takovýto způsob prosazení církevních restitucí jenom těsnou vládní většinou ve skutečnosti uškodí i tomu, komu údajně restituce mají pomoci, to znamená českým církvím. Z tohoto hlediska sociální demokraté znovu vyzývají ODS a TOP 09, aby ustoupili od prosazování tohoto návrhu. Znovu vyzýváme církve, aby ustoupili od trvání na právě této podobě církevních restitucí a žádáme, aby se uskutečnilo nové jednání, tentokrát už za účasti všech parlamentních stran, tak abychom našli společensky přijatelnější podobu narovnání s církvemi.